instrumentální soubor vystupující pod uměleckým názvem Chinaski. Sting, Queen, Oasis, Radiohead, Peter Gabriel, Stereo MCs, Pink Floyd, Coldplay, no, taky no. Já bych do Čech rozhodně přivez celou tu širokou paletu ciderů. To mi u nás chybí. Já bych chtěl tu monarchii, tu bych chtěl, ta se mi líbí. Královnu, jo. A já ty krásný patrový autobusy. A já bych chtěl, aby se u nás uměli lidi k sobě chovat hezky, jako tady jsme zažili. V Čechách máme určitě hezčí holky. Ty tu chybí. 100%, ale mnohem lepší kafe. Nepotkal jsem tady jediný kafe, který by mi chutnal. A pivo máme taky lepší. A ty naše krásné motorové vlaky, které se zpoždějí o půl hodinky, to tady vůbec neznají. Dneska jsme byli superfastem z Manchesteru a byl to teda zážitek. Tak já bych jim sem dal ty krásný romantický pomalý vlaky. A docela by mě bavilo, kdybychom mohli vlastně z Čech přivést to, jak jsme populární v Čechách, kdyby jsme byli populární tady. To vidíš tady. Bychom asi měli jiný auta.